Přeji vám krásný den. Velmi mě těší, že se díváte. Předchozí videokurs byl věnován 10 nejčastěji používaným strategiím v nákupu. Dnes se podíváme na strategii realizace úspěšného výběrového řízení. Během své praxe jsem se setkal s názorem, že realizovat výběrové řízení zvládne každý. Možná i proto řada společností nákupu a práci dodavatelů nevěnuje takovou pozornost, jakou by měla. V interních pokynech mnoha organizací stojí: oslovte minimálně 3 společnosti a z předložených nabídek vyberte nejlevnějšího dodavatele. Celkem logicky si můžete říct, že když to má celá řada společností zakotveno v interní směrnici, tak je to asi správně. Ale nechybí vám tady něco? Ostřílení matadoři vědí, že pro realizaci úspěšného výběrového řízení je zapotřebí udělat něco víc, než jen poptat jakékoliv 3 firmy a vybrat tu nejlevnější. Důležité přeci je, koho poptáváte. Zdali se jedná o 3 nejhorší firmy, které možná budou levné, nebo nejvýznamnější hráče na trhu určující cenovou úroveň a kvalitu v oboru. Před pár lety jsem nakupoval v Číně, která je pro nás symbolem levných nekvalitních věcí. Ale i zde platilo jedno důležité pravidlo. Za co si zaplatíte, to dostanete. V praxi se mi osvědčil postup realizace výběrového řízení, který zahrnuje 8 fází. Fáze číslo 1. Stanovení potřeb organizace, respektive identifikace požadavku na nákup. Fáze číslo 2. Specifikace produktu, kritérií výběrového řízení a následná tvorba zadávací dokumentace. Fáze číslo 3. Analýza trhu, na kterém je nákup realizován. Na základě zjištěných informací je možné upravit zadávací dokumentaci. Fáze číslo 4. První kolo jednání s dodavateli. To může například probíhat tak, že elektronicky oslovíte větší počet společností za účelem zjištění jejich cenové úrovně. Případně cílem tohoto kola může být to, že se seznámíte se společnostmi, které na daném trhu působí, a upřesníte si požadavky na vlastní nákup. Fáze číslo 5. Druhé kolo jednání s dodavateli. Do tohoto kola, především pokud v něm budou probíhat osobní jednání, již může být pozván omezený počet dodavatelů. Cílem je vyjednat nejlepší možné dodací podmínky. Fáze číslo 6. Předmětem této fáze je finální výběr dodavatele a uzavření smlouvy. Fáze číslo 7. Následně dochází k realizaci nákupu. Fáze číslo 8. Práce nákupu nekončí vystavením objednávky, ale je zapotřebí kontrolovat plnění dohodnutých podmínek, respektive hodnotit dodavatele. Považuji za nutné zdůraznit, že zmiňovaných 8 fází neplatí absolutně, stejně tak jako náplň jednotlivých činností. Jejich počet a dílčí kroky je samozřejmě možné si upravit dle potřeby. Bohužel, často se setkávám s tím, že nákupčí nevěnují dostatečnou pozornost především prvním 3 fázím. Občas některou úplně vypustí, nebo práci na ní nevěnují dostatečnou pozornost. Přitom první 3 fáze jsou pro úspěch celého procesu naprosto klíčové. Další častou chybou je, že nákupčí považují svoji práci za dokončenou realizací nákupu. Zjistit si, co přesně potřebujete, v jakých objemech či v jakém rozsahu, v jakých termínech dojde k nákupu či realizaci, je pro řadu lidí naprostá samozřejmost. Já bych to nijak nezdůrazňoval, pokud bych se nesetkával se specifikací jako například lano modré, sada vrtáků, nůžky s kulatou špičkou či smeták s tyčí. Úroveň specifikace má zásadní dopad na to, co ve finále vysoutěžíte a poté dostanete. Samozřejmě, že existují případy, kdy z nějakého důvodu není možné vytvořit dostatečně kvalitní zadání. Tehdy je naprosto správné, respektive žádoucí, podívat se po trhu, udělat si jeho průzkum a po případě se s potenciálními dodavateli sejít za účelem zjištění detailnějších informací. To vše slouží k tomu, že si upřesňujete požadavky na nákup či specifikaci. Další fází, které bych se rád věnoval podrobněji, je analýza dodavatelského trhu. Předmět a podmínky nákupu do značné míry ovlivňuje to, na jakém trhu budete nakupovat. Jednotlivé trhy nejsou stejné a každý nákupčí by se měl zajímat o konkrétní podmínky daného trhu. Pro snazší demonstraci nutnosti rozdílného přístupu použijí Porterův model 5 konkurenčních sil. Ten říká, že pozice firmy na trhu je určována působením 5 základních faktorů. Vyjednávací silou zákazníků, vyjednávací silou dodavatelů,
hrozbou vstupu nových konkurentů, hrozbou substitutů, rivalitou firem působících na daném trhu. Porterova analýza může posloužit pro nalezení hrozeb, které mohou pozici firmy v budoucnu zhoršovat, a příležitostí, jež by naopak mohly její pozici v odvětví zlepšit. Nákup různou intenzitou ovlivňují všechny faktory. Já bych se rád zaměřil na poslední pátý, který osobně považuji z pohledu nákupu za dost zásadní. Každý nákupčí by měl mít představu o intenzitě soupeření jednotlivých firm na daném trhu. Míra intenzity do značné míry ovlivňuje vzájemnou vyjednávací sílu. Ta má zásadní dopad na to, jakou strategii při práci s dodavateli, realizaci výběrového řízení či při vyjednávání zvolit. Respektive ovlivňuje to, co si může nákupčí k dodavateli dovolit, a samozřejmě obráceně. Proto by analýza dodavatelského trhu, pokud potřebné znalosti nenosíte v hlavě, měla být nezbytnou součástí příprav na každé výběrové řízení či jednání s dodavatelem. Čtvrtá a pátá fáze představují 2 kola jednání s dodavateli, ale nikde není psáno, že musí být 2. Počet kol je otázkou vašeho rozhodnutí a zvoleného způsobu realizace výběrového řízení. K finálnímu výběru dodavatele a následnému uzavření smlouvy s vybranou firmou bych rád podotknul, že je dobré, pokud nákup disponuje vzorem vlastní smlouvy. Ušetří vám to čas. U 8. fáze považuji za nutné zdůraznit, že práci nákupu nelze považovat za úspěšně dokončenou, pokud jste se nepřesvědčili, že to, co jste vysoutěžili, bylo také dodáno či splněno. A je jedno, zdali se jedná o jednorázový nákup či dlouhodobé dodávky. U těch především je na místě zvážení hodnocení spolupráce s dodavateli. To je však již jiné téma. Může se to zdát jako nepodstatné, ale správný postup realizace výběrového řízení má zásadní dopad na jeho celkový výsledek. Praktický návod a popis realizace konkrétního případu najdete v mém e-booku, elektronické knize, nazvané Nejlepší vyjednávač je váš počítač. Stáhnout si ji můžete na mých webových stránkách eaukcebenefico.cz nebo excelentnínákup.cz. A co dodat závěrem? Kvalita zpracování zadávací dokumentace, úplnost a přesnost specifikace má zásadní dopad na výsledek celého výběrového řízení a je ukazatelem úrovně nákupu. Přidaná hodnota nákupu nespočívá jen v tom, že u dodavatele vyjednáte dobré podmínky, ale ve schopnosti úspěšně zvládnout celý proces. Práce nákupu nekončí vystavením objednávky či podpisem smlouvy. Je nutné provést hodnocení dodávky či v závislosti na nakupovaných objemech provádět hodnocení dodavatelů. Děkuji vám za pozornost.